Jaroslav Moudrý, kníže Kyjevské Rusy. Jaroslav Moudrý byl jedním z nejvýznamnějších knížat Kyjevské Rusy. Narodil se na konci 10. století v rodině knížete Volodymíra Velikého. Jaroslav byl synem vládce, který pokřtil Rus. Od dětství získal dobré vzdělání. Uměl číst a psát, což bylo v té době vzácné. Zajímal se o knihy a vědění. Po složitém boji o moc se Jaroslav stal velkým kyjevským knížetem. Kyjev byl tehdy politickým a kulturním centrem státu. Za vlády Jaroslava dosáhla Kyjevská Rus velkého rozkvětu. Kníže věnoval velkou pozornost rozvoji zákonů. Na jeho popud vznikl první písemný zákoník – Ruská pravda. Tento dokument chránil lidi a stanovoval pořádek ve státě. Jaroslav podporoval spravedlivý soud, usiloval o mír a stabilitu. Kníže pečoval o rozvoj vzdělání. V Kyjevě se zakládaly školy při chrámech. Za Jaroslava se aktivně opisovaly knihy. Založil první známou knihovnu v Kyjevě. Knihovna fungovala při chrámu svaté Sofie. Chrám svaté Sofie se stal symbolem síly a kultury Kyjevské Rusy. Jaroslav Moudrý intenzivně rozvíjel Kyjev. Za jeho vlády se stavěly chrámy, kláštery a opevnění. Město se stávalo krásnějším a mocnějším. Kníže chápal význam mezinárodních vztahů. Uzavíral spojenectví s evropskými státy. Dcery Jaroslava se staly královnami evropských zemí. To posílilo autoritu Kyjevské Rusy v Evropě. Jaroslava si vážili zahraniční panovníci. Viděl Rus jako součást evropského světa. Kníže dbal na bezpečnost hranic státu. Úspěšně bránil zemi před nepřáteli. Jaroslav podporoval křesťanské hodnoty. Víra byla důležitou součástí života společnosti. Kníže věřil, že moudrost je silnější než meč. Právě proto ho lid nazval moudrým. Snažil se předat moc mírovou cestou. Jaroslav sepsal závěť pro své syny. Vyzýval je v ní k jednotě a shodě. Kníže zemřel v polovině 11. století. Byl pohřben v chrámu svaté Sofie v Kyjevě. Památka na Jaroslava Moudrého přetrvala staletí. Stal se symbolem moudré vlády. Jeho činnost ovlivnila vývoj ukrajinské státnosti. Jaroslav Moudrý je významnou postavou ukrajinských dějin. Stělesňuje spojení Ukrajiny s Evropou. Jeho odkaz má velký význam i dnes. Jeho obraz učí úctě k zákonu. Připomíná sílu vzdělání a kultury. Jaroslav Moudrý patří k tvůrcům evropské Ukrajiny. Jeho jméno je navždy zapsáno v dějinách této země. Шановні друзі, якщо ви хочете вивчати чеську мову самостійно, то можете придбати електронний підручник «Чеська мова без зайвих зусиль», написавши мені на електронну пошту, яка є в описі під кожним відео. Тексти, вправи, граматика і відповіді до них ви знайдете в цьому курсі. Отож, зичу всім цікавого та успішного навчання. Kdo byl Jaroslav Moudrý? Jaroslav Moudrý byl významným knížetem Kyjevské Rusy. Kdo byl otcem Jaroslava Moudrého? Jeho otcem byl kníže Volodymír Veliký. Čemu Jaroslav věnoval velkou pozornost?
Věnoval velkou pozornost zákonům a spravedlnosti. Jaký význam měl chrám svaté Sofie v Kyjevě? Byl symbolem síly a kultury Kyjevské Rusy. Jak Jaroslav posiloval postavení Kyjevské Rusy v Evropě? Uzavíral spojenectví s evropskými státy a jeho dcery se staly královnami. Proč byl Jaroslav nazýván moudrým? Protože si vážil vzdělání, zákona a moudrosti více než síly. Kde byl Jaroslav Moudrý pohřben? Byl pohřben v chrámu svaté Sofie v Kyjevě.